Zdravím všechny, já tady Falcon.cz a já vás zdravím u dalšího dílu na hru Batman Arkham City. A je to už 7. part, už je to moc dlouhý part, bude to mít tak, nevím, já to vážně vůbec nevím, je to určitě dlouhá hra. Jinak, až skončíme, tak si to závěrit Batman Arkham Origins. To prostě natočím a budu to točit taky, no a tak my se pustíme do toho dílu. Minule jsme skončili tady, jak tady byl ten Robin, ale to jsem přepl tu ukázku. Bohužel. Jak tady asi nebude střih, až tam doletíme. Ne, normálně to proletíme. Ale proč? No víte co, já tady dám střih. Přišel jsem zpět, postaral jsem se o takový parchanty a my se můžeme pustit do tady těch. Tak a je mrtvej. Já se dlouho už neudržím. Já to dlouho už nevydržím. Kde seš? Tak, je po něm. A my můžeme jít skočit tady. Ježišmarja. Takže půjdeme tady. Takhle skočíme. Jump. Tohle taky. Kurva. To se mi nepovedlo, to jsem teda fakt. Pič. Tak pojď. Dobré. Dobré, jump. Tady jsou nějaký zuby. Tak to si přitáhneme. Skočíme na jednoho z nich. To byl tady nějaký kašpar. Šline. Jsi blbej. A jo. Je po něm? Ne, není. Já se pustím tady do toho. Jak ho mám zabít, kurva? Zmetku. Co je? Ty úchyle. Tak, dal jsem mu kopačku. Ne, teda. Rukavici, nebo jak bych to mohl říct. Prostě do držky dostal. A tady toto. Jo, jak jsem si myslel. Tohle budeme muset dávat gel. A pak šup. Tady co? Tady vůbec. Co? Ne! Já jsem... Můžeš mě pustit, prosím? Ježiš, to je hádankář. Sněž. Tak tohle bude těžké. Jsem někde v kanálu. Takže to zkusíme znova, jo? To už víme, co máme dělat. A teď...
Cože? Kurva fix. Tak jsem zpět, neudělal jsem to, protože to prostě nejde. Teď máme na to smyčku. A co? Tamhle. Nebo tam? Počkej dozadu, ne? Tam byla trofej, do prdele. Tak počkej znovu. 8. Tam je taky trofej, ne? Ne. Kurva fix, jdeme dolů. Dobře. Urazíme. Teď tudy. Ty zbývně. Seru. Takže teď tudy. Take down. Au, kurva fix. Co to je za kokota? Svině. To je to prdel, ne? Co je? On má ganu. Oni. Skobíme ho. Tak dobrý. Aha. Máme skoro plný inventář, to je úžasné. Care. H, nebo to je jedno. Takže půjdeme tady. Hugo Strange, vole, nějaký. Počkat. Mám jít? Teď jsem vážně nepochopil, co mám dělat. Počkat. A jo. Mám šipku. Ne. Je tam bude nějaký zase podvod. Rychle. Jo, tak to bylo těsný, ty vole. Zase smyčku. Fko. Tady. Fucking yeah. Co je? Co je? To je super životy. Ne. To je super životy. Jdem dál. No, a proto ti jako obrali ty životy. Kurva. Tak to bylo těsný.
za nima dostaneme. Za těma chlapcoma. No. Kombo, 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 kombo. Tak. A tady ten má zbraň. Ani nevím, jak jsem to udělal. Kašpar je mrtvej. Aha. Takže tu jo. Myslím, že někoho dělá jiným, ale to by šlo taky. Takže necháme domluvit. I won't let him. Tohle mi to asi moc pártu. No to tak. Co se tam děje, chlapci? Proč dělá taky zvuky? Co se děje, chlapci? Měli bychom tam být na pořád takhle. Co se děje? Co ty? Co ty jsi? Dobrý. To už znáte možná už od několik let playeru tady toto. Nebo gameplay. Kurva fix? Tady jsou nějaké zochy. Ne, už zase padáš ty Oline. Ti dal Joker ten nejet, nebo co to je? Teď o co se jedná? Takhle zebnu, ale... Je to taky na sval, nebo? Proč se díváš na své ruce? Co tady? Asi toto. Co to má být? Vždycky to je tím kolečkem. Ne, to jsou ninjové. Já nebudu bojovat s ninjama. Nebo asasíni, nebo jak se jim říká. Už já zabrdelko, jak dlouho ještě budou žít. Hajzle. Ty vole. Což pěkná mrška. Počkej, to teď jako.
Takže tady co? Co tady na tom? Co to je? Co? Aha, to máme držet. Is complete. Hej, ty jsi další hlavy? Jsi ty blbej? Tady? Můžu? Tomu se tu přežívá hlava, nebo jako? Co ty? Co ty jsi? Co jsi se lekl? Co jsem se dělal lekl? Kundo jedna. Vole! Tady, vole. Jsou strašidelný. Tak, a jdeme hledat další roboty. Tak jo. Půjdeme sem. Protože to tak obráceně ta hra nějak. Tady nic. Tak co máme tady? Co ty? Co? Ne, co je? Je to zase ne? Jaká bomba asi. Ne, to si fukme. Tak co máme? Tady. Ne, jsem šel jenom kvůli ninjům. Ne, tam je nějaký robot, dobrý. Ona nespadla, to je kunda. Vlastně nepadají, že? Co po mně chcete vůbec? Proč? No si děláš prdel, ne? A tady budu hledat, vole, nějaký roboty. Vole, ty kokoti na toto. Já nevím, jestli vám to stříhnout, abych našel další roboty, nebo... Kurva. Co tady? Tady. Robot. Ne, on je... Jo, dobrý. Ne. Tak je tady. Toho robota už jsme prozkoumali. Co tady? Ne! Takže další roboti jsou kde? Co ty? Tebe jsem ještě neprozkoumal, ne? Ne! Už tak skoro. Takže si to upgradenem. Už jenom. Už to máme všechno, dobrý. Takže tudy. Ladies, tady nejsou žádný roboti. Tak neohrady, co tady mám dělat? Špatný, to je špatný. To je nějaký poslední robot, nebo kolik to ještě bude? Mně se zdá, že to bude poslední. Ale jde ho najít. Tady je nějaký. Nevidíš? Tady budu muset všechno dělat za tebe, ty úchyle. Tady budu muset hledat za tebe nějaký roboty. Úchylný roboty. Skoč! Ne, ty úchyle!
Vypraskla hlava? Počkej. Víte co, já to střihnu, až ho najdu, tak. Super, mám to. Našel jsem tady toho posledního robota. Tady byl. To se mu rozbila hlava. Trvalo to trochu díl. Vole, já jsem to vůbec nemohl najít. Dobré. A teď čo? Teď máme dělat toto. No a co teď? Zase? Ne. Kurňa. A jo. Tady něco. Ne. Au. A jo. Sword on řekl, že? Tady asi nič. Takže jdeme dalej. Takže tady. Šplhej. Ne, neříkej mi, že ti je zase blbě. Ne. Co se děje? Co? Kdo to je, jeho rodiče? Marta Wayne. Bruce. Proč kašleš? Už tam skoro budeš. Ukázka. Co se děje? Hele, kdo to je? Au. Dobré. To jsem kousek viděl, že mu dala pusu, no a co se stane dále? Jo, jasný. Dobré.
Co to je? Drink? Máme zpátky? Hápka. Jde to sem? Mám levět, chlape. By tam je led? To je freeze? Letíme. Kam? Kam máme letět? Tam? Tady písek. Tam je láva. Tam je cože to písek. Letíme. No tak, trefím se. Psího kokotu, to nejde. A já už vím, co udělám. No tak. Co to je? Tam je taky láva. Ale tím nabírám rychlost, jo? No tak, ne. Už jsem se lekl. Nějaký duch? Ale zatím můžu vysrat. Co zas? Ne! Píče! Kurva! Fix! Víte co, já tady dám střih! Tak jsem zpět, teď jsem to konečně dal. Jsou tady nějaký píseční ninjové. No. Co to je? Já jsem to postaral. Kurva. Kam? Si tam mám spadnout, jo? Saving. Ty kokot! Ty kokot! Ty kokot! Oh. 600 years. To se ze mě děláte kokota někdo, ne? Jeden pokus. Tady je všechno